kulturním sálu středního odborného učiliště elektrotechnického v Plzni na Skvrňanech se ve středu 17. dubna opět po roce sešli žáci tříletých oborů odborných škol a učilišť celé České republiky. Odborná škola výroby a služeb v Plzni zde, jako již tradičně, pořádala cukrářskou, kuchařskou a zahradnickou soutěž. Tato jarní soutěž má v naší škole dlouhodobou tradici. Letos pořádáme již 17. ročník této soutěže. Tradičně se v ní zúčastňovali žáci oborů zahradnických a kuchařských. Před třemi lety jsme nově přidali i žáky oboru cukrářského. Odborná škola výroby a služeb v Plzni je unikátní tím, že připravuje děti z Ečkových oborů. V rámci soutěže získávají žáci praktické dovednosti a s nimi i uplatnění na trhu práce a tím schopnost žít samostatně a kvalitně. Soutěže se zúčastňují žáci oboru kategorie E, které jsou vlastně koncipovány s nižší náročností na studijní výsledky, ale o to víc se zaměřujeme na praktické dovednosti žáků. Soutěž je pro ně z tohoto důvodu velmi důležitá, protože zde mohou ukázat svoje dovednosti a svou šikovnost. Soutěž pravidelně podporuje Plzeňský kraj. Plzeňský kraj podporuje v prvé řadě technické obory a to je naše jako priorita, ale samozřejmě mimo technických oborů podporujeme i soutěže tohoto typu, jako je dnešní soutěž odborných dovedností. Je to soutěž vlastně službových oborů a jak si můžeme všimnout, tak zastoupení většinou mají dívky v těchto jednotlivých soutěžích a my právě potřebujeme i do našeho vzdělávacího programu, aby se nám přihlašovaly převážně dívky. Význam soutěže podtrhuje fakt, že se jí účastní i studenti z jiných regionů. Je to prestižní soutěž, protože se zúčastňují žáci i z ostatních krajů a samozřejmě naši žáci můžou ukázat svoje odborné dovednosti a porovnat svoje schopnosti. A tady, jak už říkala paní ředitelka, jsou to Ečkové obory, které jsou převážně koncipovány na tu praktickou část. Společné téma pro všechny obory v soutěži znělo příběhy z mechu a kapradí a neples je náš život. Toto téma nabízelo každému z oborů dvě soutěžní podtémata. Konkrétně cukráři zpracovávali úkoly lesní raut a lesní dort, zahradníci vázanou kytici pro paní nadlesní plus překvapení a fantazii rozkvetlého pařezu. Kuchaři pak vytvářeli ovocný nebo zeleninový salát a třikrát finger food, včetně prezentace na prostřený stůl. Zpracované úkoly následně hodnotila odborná porota. Já si myslím, že to bylo velice nervní z mý vlastní zkušenosti, protože jsem byl jako poprvé tady, tak a ještě k tomu jako jediný kluk z cukrářů, takže to bylo takový, ale dobrý. Dobře, dopadlo to dobře. No, my jsme si připravili kládu, jelikož jsme počítali s tím, že ostatní budou mít jako pařezy, takže... Takové kulaté dorty spíš. Tak jsme udělali něco originál. Stejně jako v minulých letech se potvrdilo, že na odborných školách a učilištích je spousta žáků, kteří dokážou pracovat ve svých oborech na profesionální úrovni. Ti nejúspěšnější soutěžící byli oceněni diplomy a dalšími cenami. Ostatním žákům byly předány upomínkové předměty a pamětní listy.